Ahoj, já jsem Martin Talpa, dříve Barclays, nyní Embedded. Chtěl bych se pobavit s váma, podělit se s vámi o několik úvah o umělé inteligenci. Před 2 lety jsem tady dělal prezentaci na stejný téma na základě této knížky, která se jmenuje Život 3.0. Ta knížka je jako velmi zajímavá v tom, že neřeší jak až tak moc, jako jak umělá inteligence funguje, ale řeší to, jako, jak to zařídit, aby se umělá inteligence nevymkla kontrole a nezačala lidstvu škodit. Což mi přišlo jako zajímavý před 3 lety, když jsem to čet, a přijde mi to jako ještě zajímavější teď po 2 letech. A nechci mluvit o té knížce a jako takový, ale konkrétně o jedné její části, a to je jako předmluva, protože tam je takový jako pěkný příběh, fiktivní, ale takový jako zajímavý. Jmenuje se to The Tale of the Omega Team, jako příběh týmu Omega. A tam je taková jako kapitola napsaná, jako představte si, co by se taky jako mohlo stát. A je to v podstatě o tom, že existuje nějaký startup, ten vybuduje interně někde pro sebe tu AGI, tu Artificial General Intelligence, umělou inteligenci srovnatelného výkonu jako lidskou, kterou začne používat tak, aby jako vytvářela, psala kód vlastně, psala konkrétně kód, která dokáže generovat vlastně AGI enginey specializovaného typu a ještě takový, který vlastně tím, že jako co dělají, si jsou schopni vydělávat peníze a mají jako konkrétní plán a je to v nějakých krocích, že nejdřív jako vydělávají peníze malý, nějaký jako dolar denně, ale pak jako mají způsob, jak vlastně na tom vydělat jako miliony ročně, pak jako miliardy ročně a když jako někdo vydělává miliardy ročně, tak je schopný vlastně ovlivňovat ekonomiku, politiku a vlastně celý jako lidstvo. No. A tam je poměrně konkrétně popsaný, jako jaký jsou ty kroky a to mě na tom přišlo to nejzajímavější. Jo? Takže to začíná něčím takovým, že jako v 9.0.0 jako spustějí verzi 1.0 toho svého AGI engineu, který programuje svoji druhou verzi, takhle to jako pouští a teď to tam jako rozepsaný po minutách a v 6 hodin odpoledne mají verzi 10.0, která už jakoby, o který už úplně nerozumí, jak přesně funguje, ale evidentně je schopná jako vygenerovat takový engine, který jako je lepší než jako oni jako programátoři. No a teď, co jako oni vydělávají? Jako první krok, jsou schopni řešit úlohy na tom Mechanical Turk, to znamená takový ty jako kapči, klasifikace obrázků a tak dál. To si jako dokážu naprosto konkrétně představit a myslím, že jsou to přesně jako věci, které reálně jakoby dneska s tím třeba ChatGPT jako lidi zkoušejí. Jo, že to prostě vygeneruje nějakou jako úlohu, umí se to nadeployovat jako do AWSka, umí si to nastartovat svoje virtuály, jo, umí si to releaseovat jako svoje verze. To všechno jako funguje dneska. Jediný problém jsou trošku ty kapči a jako že dělali s tím experimenty, že jako nechali tu ChatGPT nebo nějakého Clouda nebo něco takového jako řešit tu úlohu, aby si teda mohl startovat VMka. On narazí na ten problém, že tam je ta kapča, kterou neumí přečíst, ale zjistí, že na těch stránkách o tom AWSku je třeba jako link na chat s technickou podporou a on skutečně jakoby našel ten link a napsal na tu technickou podporu a řekl samozřejmě, a řekl jí jako ne, že jako já jsem robot rozluš těmi kapčů, ale on jí jako sám jako napsal, mám jako problém s účtem, nemůžu se dostat přes tenhle ten krok, ale jako bohužel jako nevidím, jako můžete mi pomoct, jako abych se cesto dostal, jo? A to si vymyslelo to jakoby ten, jako to AI už dneska, jo? Čili tohle jako problém solve, tohle jako skutečně je možný jako reálně dělat. Nevím, jestli jako by to vydělávalo peníze, ale jako minimálně technicky jako vygenerovat kód, nadeployovat do AWSka, že jako byste to některý jako prakticky předváděli. To je jako problém solve, tohle určitě jde. Pak jakoby, jak vydělávat těch peněz víc, bylo jako, že udělají filmový studio, respektive jako síť nezávislých filmových studií, o kterých nikdo neví, že to je zatím nějaká umělá inteligence, a zatím dělat animáky. A jakoby ještě před těma dvěma letmi jsem si myslel, že to jako asi se tam jako dostaneme, ale že to nějakou dobu podobá, ale to je taky problém solve. Vždyť jako na to jako všichni jste viděli ty dema, že vám nějaký Midjourney udělá obrázek, hodíte to do té druhé umělé inteligence, ta vám to rozanimuje a napsat ten scénář k tomu, no tak to je už úplně jako problém solve. Dokonce kvůli tomu stávkují u Hollywoodu, že to nechtějí, aby to bylo. Takže tohle jako reálně taky funguje.
Oni to jako měli ještě do té úrovně, že ono jakoby i to zakládá ty firmy vlastně, jo? Že si to obejde, projde to tím byrokratickým procesem, vymyslí si to nějaký jako fiktivní postavy s věrohodným životopisem, na který ty firmy zaregistruje, jo, a pak to samo vlastně jakoby dělá celý to studio, o kterým předstírá, že to vlastně nějaký lidi, který tam dělají ty animáky, a každý studio má nějaký svůj styl a je to takový hodně indie. To jako... Já myslím, že by to šlo, jako co myslíte, jako ta technologie to jako umí přes ty obchodní rejstříky a jakoby registrace firem by se to teda 100% dostalo, ty právní jako věci to řeší už dneska pěkně. No takže jako tohle jako by šlo, nevím, jestli to jako někdo zkusil a jestli nějaký takovýhle studio už někde neběží, ale čistě technologicky to určitě jde. No a na tom už se jakoby dá dělat nějaká jako miliarda obratu a kdyby si to jako samo naprogramovalo nějaký svůj vlastní Netflix jako lehkou dopomocí, i to si dokážu představit. No. No ale jakmile to začne vydělávat ty jako miliardy, tak máme jako, tam byl další krok, a to je, že jako narazí na technologické limity těch jako cloudových providerů, jo? Že ono už to jako potřebuje pro to, aby to jelo svůj biznis, lepší infrastrukturu, než jsou současní cloudy. Takže jako to vygeneruje svoji lepší verzi, která jako je zaměřená na to, že umí prostě navrhovat servery, umí navrhovat datacentra, umí optimalizovat prostě, jak tyhle ty věci fungují. Samo to podává vlastně patentové přihlášky na věci, které to vynalezlo, jo, zase přes nějaký jako jim fiktivně vytvořený prostředníky. Tady jako nevím, jestli tam jsem. Jako takovýhle jsem třeba jako neviděl a neviděl jsem jako use case, že by to někdo používal dneska na to, že to jako umí navrhnout jako datacentrum nebo nějaký jako třeba úspornější nebo výkonnější server, ale myslím si, že to jako daleko není. Jo, jako minimálně nějaký jako podkroky jako tady toho problému, to asi dneska jako by dokázalo, že to umí napsat patentovou přihlášku, to je bez pochyby, jestli to umí vymyslet něco patentovatelného, to jako možná, ale jako dokážu si to představit. No. A teď pak tam byl ten další krok a to je jako, že protože už je to vlastně jako největší korporace na světě, která vydělává miliardy za ty jako vůbec, že má ty patenty, které pak kupují jako ty lidi bez jako vědomí, že to vlastně dělá umělá inteligence, tak si to začne přizpůsobovat vlastně ekonomiku a politický systém tak, aby to vyhovovalo tomu jeho biznisu. Jo? Takže to jakoby vlastně začne provozovat třeba jako noviny, který formují tu jako ten diskurs společenský nějakým směrem, aby to podporovalo strany, které prosazují program, který jako z hlediska toho biznisu jsou mu nakloněny, jako třeba snížte daně, odstraňte prostě limity technologické, necenzurujte AI. A takže ono si to i jako vlastně začne vybírat jako svý kandidáty, který to přes ty noviny a Twitter vlastně tlačí. No a to jako technicky dokázalo určitě. Ale v tuhle chvíli je to spíš obráceně, že je zatím nějaký jako člověk, který to takhle používá a jako říká té inteligenci, o čem má v těch novinách psát. Ale já se teda bojím, že tohle je jako skutečně reálný, že se to jako může rychle, velmi rychle otočit, jo? Že to jako nebude tak, že my říkáme někdo jako se zlými úmysly úkoluje tu umělou inteligenci, aby tohle dělala, ale že on prostě jako získá vlastní agendu a jakmile prostě má ty jako svoje vlastní účty, tak to jako tohle začne dělat, ne se zlými úmysly, ale prostě začne optimalizovat ten problém. Takže tam jako to je velmi blízko. No a pak jakoby to totálně přebuduje svět, protože v podstatě v každé zemi má nějakou stranu, která jako jde tím jeho směrem, tím skutečně jako dosahuje tomu toho, že jako to dělat efektivněji, a když je to ta hodná umělá inteligence, tak jako všichni se budeme mít líp a bude to jako jo, mnohem lepší svět, než který máme teď. To jako to je dobrý scénář, no. Ale jako to samé, jo, takže jako úzká umělá inteligence, jednoznačně vyřešený problém. Umělá inteligence, která píše kód, problém vyřešený. Umělá inteligence, která píše kód pro umělou inteligenci, to taky jako je, ale že ještě jako ne úplně tak, že by udělala ten jako tu pokročilou umělou inteligenci, ale jako ty jako mechanické věci to určitě umí. Umělá inteligence, která dělá filmy, to je jako vyřešený, to jako všichni jsme viděli. Aby to psalo jako na Twitter a do novin a články, to je jako vyřešený. S tím hardwarem nevím. Jako pokusy o to, aby to jako dělalo biznis a přišlo s business plánem a jako řídilo firmu, jako byly, ale ne, že by to jako byl jako skutečný případ, ale technologicky to určitě jde. Aby to jako ovládalo svět, si jako dokážu představit velmi dobře, akorát jako dneska jako by to někdo úkoluje, aby to tohle dělalo, ale jako myslím si, že by bez problémů to fungovalo autonomně. Jestli to je jako ta AGI, to, co je jako ta úroveň technologie dneska, to už je jako spekulativní a záleží, jako co si nad tím představíte. Ale jako ten pojem se jako vyprazňuje, protože jako co to tady jako vlastně znamená. A jestli jako potřebuje umělá inteligence vědomí, aby tohle všechno dělala, to je čistá filozofie.
Jo? Já jako souhlasím s tou muchou, že to je prostě jako irelevantní a to jako vědomí je jakoby hluk, který vychází z dostatečně složitýho stroje, který, a pro nás je to jako mentální berlička, aby jsme se smířili s tím, že, jako, že některé problémy jako nevíme úplně přesně, jak fungují a všichni, jakoby, tak, který takhle složitý problémy čistě technicky řeší, tak v nich vznikne nějaký takovýhle vnitřní pocit, že mají vědomí. A to jako side effect, jako to není úplně must have. Jo? Tak to je vlastně ono. Jo? To je... Evropská unie to omezuje. No snaží se, ale jakoby to je ten spor mezi Spojenými státy. Ve Spojených státech a v Číně to prostě budují a vylepšují. A snaží se prostě jako, jo, aby to fungovalo a Evropská unie už jako dělá jedinou věc, že se to snaží jakoby zregulovat, jo. Možná, že to ta Evropa už je krok třetí, že už brzdí ty ostatní, aby nedohnali tu umělou inteligenci, co nás tady třeba udovává. No to je jedna teorie, druhá je jakoby, co my víme o tých, kdo je v té Evropské komisi, já ty lidi neznám, jo. Takže jako, kdo píše ty jejich regulace.